Ahojte, krásné dopoledne. Tak dneska to bude trochu jinak. Já jsem začal dělat ráno intradenní predikce a pak jsem se to vykašlal, protože jsem zjistil, že to nikomu nepovede, protože ty intradenní predikce prostě třeba v tom kryptu, to je všechno sideways pohyb, víceméně bez jakéhokoliv trendu, bez jakéhokoliv momentu. Je to podobné jak BTC, jako v tomhle tohle nemá cenu rozebírat podle Eliota vůbec, jo. Buď je to WXY, nebo je to triangle, a nebo je to celá konsolidace před pumpou. Tam prostě těch variant je milion a proto jsem si říkal, že bude lepší si dát trochu odstup od toho trhu, nesledovat nějak extra tady ty jakoby intradenní pohyby, ale podívat se na ten trh právě trochu jako zase z odstupu a podívat se na to i z pohledu právě toho Forexu. Takže dneska teď projdu krátce jenom BTC, určíme si ty hlavní zóny, které jsem popisoval i v těch kryptopostřehách a potom půjdeme na Forex, protože ten je hodně zajímavý a to včerejší zasedání vlastně FOMC mělo docela pěkný vliv na ty trhy a vidíme tam docela zajímavý i shift v tom momentu, jakoby otočení toho momentu, že vlastně i to S&P může dojíždět, i zlato může být třeba na dně už. Jo, je tam dost takových zajímavostí, dost takových věcí, které se krásně teďka propojují a rád bych ten Forex prošel trošku detailnic. Berte to spíš jako takový přemýšlení na hlas, než jakoby třeba úplně klasickou analýzu podle Eliota, tak spíš tak nějak ten kontext, jak to všechno spolu souvisí a co teďka třeba má cenu sledovat v těch dalších dvou dnech. A v první řadě samozřejmě BTC, protože BTC samozřejmě i přesto, že ta konsolidace vypadá bearish, tak neustále jakoby má higher low na tom denním grafu, takže neustále je to BTC v uptrendu, takže tím, že i přesto, že tohle to vypadá jako bearish konsolidace před tím legem down, tak klidně BTC může vypumpit na 12 000, vůbec bych se tomu nedivil. Proto ten denní graf nám říká nejdůležitější informaci takovou, že dokud je BTC pod 9900, je stále bearish a nejpravděpodobnější target je 9500 až 9400. Pouze pokud BTC uzavře na denní svíci nad 9900 USD, což odpovídá vlastně tomu předchozímu close, včerejšímu to odpovídá vlastně tady té hodnotě, tak teprve potom to znamená, že BTC je opravdu bullish a může jít na to nové high. Takže pokud máte pozice, já jsem dokupoval na 9999, nikdy nemám celý čísla, že 9999 jsem dokupoval další pozici. A pokud uzavřeme na denní svíci nad 9900, tak zahazuju short v nějakém malém zisku nebo na nule, záleží, jaký máte vstup, a zahazuju to a počkám, co bude dál, protože pokud oni uzavřou nad 9900, což odpovídá právě tomu předchozímu close, tak je otevřená cesta minimálně jakoby k tomu předchozímu high, to znamená někam sem, ale vůbec bych se nedíval, kdyby jsme šli nějakých 10,4, 10,5 klidně. Jo, takže sledujte denní graf, nesledujte žádné hodinky, tam prostě není vůbec jako co řešit, není vůbec nic k rozboru. Takže denní graf, pokud uzavře nad 9900, nechcete mít otevřený short. Jo, naopak zase, tady ta support zóna, to využijeme ke konzervaci profitu, protože nemá cenu tady tu zónu ignorovat nebo třeba spekulovat nad tím, že teď BTC půjde prostě třeba na 7, je to zbytečný. Prostě dokud ty stále má ty high low a dokud ty nad trendovkou, tak nemá cenu mít velký pozice a spekulovat nad nějakým jakoby větším dumpem. Jo, tam potom ty větší pozice mají smysl, pokud praskne ten trendový support, tak potom je to jasný už. Do té doby prostě je fakt jakoby pade na pade. Může jít na nové high, může jít klidně pod to, ale rozhodně bude mít reakci tady z té zóny. Proto pokud máte short, tady tu zónu využijte ke konzervaci profitu, počkejte zase co dál. Takže takto, BTC úplně easy, žádnou vědu další bych to nehledal. Všechno, co je mezi 9570 a 9900, je jenom šum a nemá cenu vůbec řešit. Jo, ani i kdyby třeba ta denní svíce jakoby se dneska ještě dostala nad to, tak ona musí uzavřít nad tím. Musí uzavřít nad tím close předchozí svíce. Pak je důvod k obavám, je lepší jakoby tu pozici zahodit a nedržet žádný short, protože pokud uzavřu nad tím, tak je velká pravděpodobnost, že ten trend bude pokračovat. Takže takto BTC a teďka půjdeme na Forex a berte to spíš jako fakt takový přemýšlení na hlas, protože jsem procházel různě třeba i Nasdaq, i S&P, z čeho se skládá, jaký jsou ty hlavní sektory a jaký ty sektory vlastně, nebo jaký hlavní sektory vlastně ovlivňují třeba to S&P a co sledovat, kde, jak by to vlastně mohlo všechno tak nějak dávat dohromady smysl, protože to S&P samozřejmě leze pořád up, ale to S&P se skládá z různých sektorů a právě ta síla těch jednotlivých sektorů nám potom určuje sílu toho S&P. A ukážu vám tady pár zajímavostí, protože jsem se píděl o tom právě, z čeho se to skládá, jaký je technologický sektor, jaký je vlastně ten zdravotní sektor, jaký je ten finanční sektor. A když si tak nějak dám všechny ty grafy dohromady, tak si myslím, že budeme mít pár indicí, které v těch dalších třeba dvou, třech dnech sledovat. A teďka půjdeme na S&P 500. A víceméně S&P 500 mělo včera, nebo řekněme během dneška, měl breakdown pod tady tu support trendovku. Jo, tady ta trendovka, která nás vlastně držela od zhruba
14. května, tak tahle trendovka praskla. A líbí se mi, že tam je docela zajímavý i ten flow-through, takzvaný flow-through, to znamená, že vlastně je konsolidace a najednou akcelerace toho downtrendu. Takže jakoby S&P může být na topu, ale pro ten top potřebuji vidět dvě hlavní věci. A víceméně potom se k S&P vrátím, ale jsou dva hlavní sektory, které si myslím, že budou určovat sílu toho S&P. A ten první sektor je vlastně QQQ, což má úplně hrozný název, ale ve zkratce tomu říkají nějaký triple Q nebo cubes. A je to víceméně index, který nám ukazuje, nebo řekněme, je to ukazatel toho, jak je silný technologický sektor. Jo, vlastně z toho S&P. Takže je tam vyčleněný zdravotnictví, je tam vyčleněná finance, je to jen vyloženě ten technologický sektor. A tady prostě vidíme, že třeba ten technologický sektor je neustále na novém high. Jo. A ono to dává i smysl, protože vemte si, že třeba Facebook je na novém high, Google, všechno je prostě na novém high. A tím pádem i ten technologický sektor je stále silný. Takže teďka to hlavní, co si myslím, že by mohlo to S&P otočit, tak je finanční sektor a tady právě ten technologický sektor. A finanční sektor se mi líbí z jednoho důvodu, že vlastně máme tady ten impulzní lockdown. Tohle. A teďka máme servis konsolidace, která prostě odpovídá ABC korekci. O těch sice jakoby je to taky rozdrobený, ale když si tady hodíme liney, tak tady vidíte vlastně krásně jakoby ABC, potom ABC down a teďka pětivlnou strukturu up a máme tady jakoby hodně, hodně pěkný a hodně solidní zamítnutí z té trendové rezistence vlastně toho potenciálního korektivního channelu. Takže ten sektor financí vypadá hodně slabě, vypadá hodně špatně a vypadá, že dokončil nějaký ABC pohyb a čeká ho teďka korekce. A když se vezmu, že vlastně jakoby ten dump se akceleruje a my se dostáváme pod close vlastně z více ze 4. června, tak to vypadá docela zajímavě, protože tady ten dump vypadá jako dokončená fakt pětivlná struktura vlnice. Nevypadá to jakoby formace nějakého bullish setupu. Už jen kvůli tomu, že tady máme vlastně tři vlny, ten start. Takže tady ten graf je bearish. Tak a teď se podíváme na ten technologický sektor a tam vlastně vidíme, že na tom denním grafu máme neustále jakoby higher low, higher high, higher low, higher high a to momentum jsme vlastně nestratili od víceméně od toho odrazu z konce března. Jo, takže ty trendovky samozřejmě popraskaly, ty support trendovky, ale máme tady i nový, který to drží stále. Máme tady i samozřejmě MA21 na denním grafu, která je stále pod náma. Takže jakoby ten technologický sektor to prostě tahne celé. A aby to S&P teďka šlo do nějaké hlubší korekce, tak si myslím, že by i ten technologický sektor musel jít pod tu trendovku. Jo, takže třeba nějaké shorty na S&P a podobně, tak budu sledovat pouze v momentě, pokud uvidím, že ten technologický sektor začne ztrácet sílu, protože dokud ten technologický sektor je v uptrendu a nemá ještě jakoby na denním grafu ani lower high, ani lower low, kdy vlastně, jo, tady neustále vlastně máme to momentum fakt extrémně bullish a vlastně opening včerejší svíce byl 244.54 a jsme pořád jakoby nad ní, tak dokud jakoby nestratíme aspoň tohle, aspoň nějaké předchozí minimální low, tak si myslím, že to S&P má stále šanci ještě jít na nové high. Tohle můžu smazat, jo. Mají šanci jít stále na nové high a stále to může být jakoby pořád korekce vlny 4, jo. Protože u toho S&P to bylo hodně, hodně často i, že držte, že praskne tady ta spodní trendovka. Ono to je, i v tom kryptu to bývá jakoby hodně vidět, ale třeba v tom kryptu, konkrétně u toho BTC, tam je to většinou tak, že když praskne ta nejostřejší trendovka, tak jdeme k té druhé, potom ji otestujeme, nejdeme na nové high, a potom následuje jakoby downtrend. Ale u toho S&P je pořád ještě, když se podíváme ten Elliott Wave Count, tak buď to je jakoby dokončování třetí vlny nějakého nejvyššího stupně, nebo je to dokončování už páté vlny, ale furt mi tam chybí, ať tak nebo tak, tak mi tady prostě pořád chybí nějaká jedna vlna, protože mi to přijde nedokončení ten cyklus. Přijde mi, že prostě tady, když tady rozeberu, budiž tady můžeme mít nějaký running triangle, a tady ta pětivlná struktura, když si podíváme jednička, dvojka, trojka, čtyřka, pětka, tohle to prostě jakoby mám sobě jedně třeba takto, trojka, čtyřka, pětka a tohle se mi právě nelíbí, protože ta jednotka má hodně, je hodně ostrá, dvojka má hodně malý pullback a tady jakoby ta čtyřka nemá pullback skoro žádný, takže spíš to vypadá jako nějaká subvlna. A mě by dávalo větší smysl mnohem, kdyby právě to S&P ještě šlo up, na těch 3.3 klidně, něco takového,
s tím, že vlastně teďka je teprve subvlna 4. A já vám to dám potom ještě do kontextu se zlatem a s ten year's US notes, takže tak nějak jakoby takový overall pohled na ten celý trh. Tady prostě to vypadá, že ta pátá vlna ještě není dokončená, takže třeba to S&P, nedivil bych se, kdyby právě vzhledem tomu, že dneska vychází zase data nezaměstnanosti, to bych se nedivil, kdyby náhodou to Fed dostal ještě na nové high a upřímně si myslím, že to je hodně pravděpodobný. Navíc tady máme ještě z února gap, myslím, že to bylo zhruba kolem těch 3-3, tak nějak to bylo. Tady myslím, někde kolem té hranice, nebo tady ten gapík byl, myslím, tady někde kolem té hranice. Těch 3-3-3 až 3300, tak tam je stále jakoby nevyplněný gap. Takže zatím si myslím, že S&P ještě bude držet. Zatím jakoby praská první trendovka, takže tady ta ostrá vlastně, takže to momentum tam jakoby se pomalinku zpomaluje, to bullish momentum, a zároveň vzhledem tomu, jak silný je ten technologický sektor, tak si myslím, že právě k tomu downtrendu dojde v momentě, kdy samozřejmě ten finanční sektor, si myslím, že ten je slabý, ten bude maximálně nějakou korekci, potom jakoby lockdown, ale tady to vypadá, že ještě se podíváme na nové high, a teprve v momentě, kdy ten technologický sektor půjde pod tu trendovku, tak teprve potom půjde i S&P do nějaké hlubší korekce. Jo, takže zatím na ty shorty by bylo opatrný. Myslím si, že ten prostor tady ještě pořád k nějakému růstu jakoby je, takže zatím, dokud vlastně ten technologický sektor je silný, tak i přesto, že třeba jsme jakoby překonali všechny možné extensiony, tak pořád prostě je tam fakt jako velká pravděpodobnost na nějaké nové high. Potom plus další věc, a to je spíš jen taková zajímavost. Tak tam tam není graf. A v kombinaci s volume. Tak já jsem se píděl právě, jakoby, tak nějak, jestli jsou nějaký články na tady ty věci, jestli něco podobného už tady třeba na těch trzích bylo, že vlastně celý ten uptrend, který je hodně impulzní uptrend, bez jakoby nějaký rozumný korekce, jestli se nikdy stalo něco takového, že prostě celý ten uptrend byl impulzní a měl celou dobu klesající volume. Jo, což jakoby fakt je hodně zvláštní kombinace, prostě vidět tady takovýhle fakt, že máte vlastně hodně impulzní uptrend, bez naprosto jakékoliv rozumné korekce, prostě furt to leze up a za doprovodu takhle klesajícího volume. A pochopil jsem to tak, bylo to jedno video právě na YouTube, na úplně jinou akci, bylo to myslím z roku 2005, a tam to právě řešili, jak je tohle to možné, ta kombinace vlastně jakoby rostoucího trendu a klesajícího volume. A bylo to prý kvůli tomu, že vlastně tam dochází jakoby k přenosu kapitálu mezi vlastně jakoby weak hands a strong hands. A vlastně strong hands je třeba Fed. No a strong hands nakupuje jakýkoliv možný dip. A weak hands právě naopak se snaží neustále jakoby s tím trendem bojovat, shortovat. A tím, že vlastně jakoby neustále dochází k těm shortařům síla, tak i ten sell vlastně furt klesá. A čím víc klesá ten sell, tak tím míň je potom potřeba jakoby toho buy, aby ten celý trh vlastně lezl nahoru. Takže je to tím, že vlastně jakýkoliv ten sell je hned vlastně vykoupen. Tím má jakoby strong hands. A to je právě potom ta síla toho celého trendu, i přesto, že vlastně to volume má fakt klesající tendenci. Takže to, že ta klesající tendence tady je, neznamená, že potom jakoby u toho S&P přijde třeba něco takového. Jo? To si myslím, že vůbec nehrozí. Myslím si, že budeme rádi u toho S&P, když bude nějaká hlubší korekce. Myslím si, že toto je úplně jako perfektní zóna na nějaký dokup, ale jestli se sem dostaneme, vůbec netuším. Nedivil bych se, kdyby právě ta konsolidace šla jenom zpátky někam semka. Jo, a to je tak jakoby odbočka, jenom jak to vlastně jakoby spolu souvisí, jak jsem to pochopil. A teďka další věc, tak když se podíváme třeba na VIX, tak VIX mi přijde hodně zajímavý a třeba to nové high u toho S&P je stále možný, právě kvůli tomuhle z tomu, ale zároveň, když se podíváme na VIX, tak si myslím, že se velmi brzy dočkáme fakt jakoby dokončení nějakého uptrendu u toho S&P, protože ten VIX se pomalinku dostává nad všechny možné trendové rezistence. Jo, a pokud VIX nabírá na síle, tak tím pádem musí S&P prostě ztrácet na síle a musí být ta korekce fakt jakoby za rohem. Takže já si myslím, že VIX buď to teďka dokončuje nějaký ideálně třeba falling wedge, nějakou formaci, jo, protože zatím VIX ještě neuzavřel nad předchozím swing high, to znamená, že on je zatím stále pod silnou denní rezistencí, protože my tady i vlastně na tom VIX grafu máme neustále jakoby nižší high a teďka tady máme jakoby pořád double top, takže toto může být samozřejmě začátek už otočení trendu.
a zároveň to může být pořád ještě nějaká subvlna, třeba potenciální falling wedge formace. Jo. Takže zatím ten VIX nabírá na síle, začíná se mi hodně líbit ten VIX, ale dokud jakoby neuzavře nad 30,6, tak pořád ještě to může být jakoby korekce v rámci downtrendu. Pokud uzavře nad 30,6 na denní svíci, tak je velká pravděpodobnost, že to S&P, se hodím semka, ten musím překlikávat, že to S&P fakt jakoby může dojíždět a i ten technologický sektor bude mít nějaký výprodej. Jo, protože tady jakoby neustále držíme to higher high, higher low, protože tady máme předchozí close na nějakých 309 zhruba. Jo, takže ten VIX bude klíčový, zase budeme sledovat denní close na nějaký hodinky a takovýhle prostě denní close. Pokud uzavře nad tady tím, tak vlastně my jsme po od 18. května, takže zhruba po 3 měsících jsme rozbili jakoby downtrendovou formaci neustálých nižších high, nižších low. Jo, tady vlastně, myslím si, ten nejhorší scénář vlastně je takový, že S&P bude mít ještě jeden leg up a pak finito. Jo, s tím, že vlastně tady potom dobržujeme v rámci nějaké falling wedge formace. Ale tím, že vlastně pomalinku už se dostáváme, nebo už jsme se dostali jakoby mimo tady tu hlavní trendovou rezistenci, potom testujeme jakoby teďka další trendovou rezistenci, tak jo, pomalinku na to lezeme. Nabírá to na síle a jakoby ono to trvá vždycky, než ten trh se otočí, to není prostě ze dne na den, tam je potřeba fakt pomalinku to točit, ty signály pomalinku jakoby sledovat a dávat si to tak nějak jedna ku jedné dohromady. A vidím, že ten VIX nabírá na síle, nejhorší varianta, poslední lockdown, což je jakoby fajn tady v té fázi už. A když se podíváme, to není jakoby třeba jenom VIX, ale když se podíváme i na zlato, tak zlato mělo hodně pěknou otočku a u zlata vlastně pořád trackujeme nějaký kontinuální uptrend a zhruba k těm 1800, to si myslím, že je stále jakoby nejpravděpodobnější, protože když se vezme vlastně aktuální low, tak si myslím, že ten count bude něco takového. Trojka, čtyřka, pětka, nebo toto celé mohla být třeba ještě jakoby trojka, čtyřka, teď se nám tady formuje třeba nějaká jakoby sideways konsolidace v rámci třeba nějaké jakoby takto, nějaké jakoby komplexnější čtyřky. Těch countů je tady strašně moc. Jo, mně se třeba líbí toto, protože tady vidím tři vlny down a teďka impulzní odraz a přijde mi, že právě tady ten count dává největší smysl s tím, že vlastně třeba i u toho zlata ten odraz je hodně pěkný a pomalinku se dostáváme nad tady tu poslední trendovku. Když tam dám nějaký krásný 4-hodinový time frame, tak ten je hodně pěkný, čitelný, protože tady jsou samý tři vlny struktury a celý tady ten leg down tak měl pouze tři vlny. Šel na jedna jedničku a teďka máme impulzní odraz. Jo? Když se podíváme na ty 4-hodinovky, právě tady ten poslední leg up vypadá jako pětivlná formace a myslím si, že jsou dvě varianty u toho zlata. A buď to bude právě nějaký velký triangle s tím, že vlastně teďka dokončujeme vlnu D, půjdeme do vlny E a potom nové high, to znamená vlastně jakoby Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Ečko, něco takového. Ale pořád prostě, pořád po té konsolidaci, ideálně k nějakým 17.08 až 17.00 by měl následovat leg up. A nebo to není triangle právě. A je to jakoby už první vlna, nějaké vlny 5 vyššího stupně. A ať je to tak nebo tak, tak by měla přijít konsolidace, která právě by měla ideálně jít k té předchozí stabilní 4, to znamená tak k tomu předchozímu swinglou a k topu vlny 1, to jsou takový nejlepší targety vždycky. Nikam semka. Tak to. Jo, a tady v té zóně by ideálně mělo potom zlato najít dno a pokračovat up. Mně se za to právě líbí long term, protože to jsou samé tří vlnné struktury po impulzním vlastně legu up a líbí se mi, že víceméně pořád si zlato drží tak tady to jako support. Jo, že jsme se vlastně dostali pod, ale okamžitá reakce. Prostě mi se líbí, že tady byl ten dump, tady byl fakt jakoby nějaká ta kapitulace krátká a hned prostě vytažení zpátky a jsme zase nad tady tím klastrem, kde vlastně zlato strávilo teďka poslední dobu nejvíc času a teď nám ten klastr slouží jako support. Takže si myslím, že zlato buď to dokončuje teďka třeba pátou vlnu, nebo ještě nás čeká leg up, ale jakoby pokud otestuje zlato tady tu hranici těch 17,45, tak si myslím, že to bude maximum, kam se teďka z té aktuální struktury dokáže vyšplhat a potom půjde do korekce nějakým těm 17,10, 17,8 a potom pokračovat uptrend. Takže ať je to triangle, nebo ať je to první vlna, nějaké vlny 5, tak pořád prostě všechno ukazuje směr up.
A tím pádem, pokud je zlato bullish, tak indexy, akcie musí být bearish. A teďka to je jenom o tom právě, jestli ten index půjde ještě na nové high, anebo jestli už fakt jakoby třeba započalo to otočení té lodi vlastně směr korekce. A třeba XAU samo sobě taky, jo, dá se to brát jako všelijak, ale třeba líbí se mi souvislost s tím, s GDX. A pojďte se na ten breakout. Na denní volume. Tady máme denní volume. Denní volume je hodně solidní. Máme tady krásný dvě malinký dojinky. Jo, volume zatím jakoby spalo. A teďka najednou nádherný bounce na tom denním grafu. Proto právě třeba u toho S&P to nové high může přijít. A nemusí. To je právě otázka. Potom bude záležet fakt právě na tom technologickém sektoru. A když vidím to zlato, vidím tady vlastně ten setup, tady ten graf, setup grafu minerů, tak tohle to prostě ukazuje krásně, že půjdeme už zlata na nové high. No si myslím, že jako není moc o čem upřímně, jo. A máme tady třívolnou korekci a mineři by mohli jít zhruba k nějakým 1.618, 1.382, znamená nějakých 40 až 42. Jo, ale tohle to mi přijde jako zatím hodně solidní breakout. A pouze pokud bychom uzavřeli třeba pod jakoby, tady tou hlavní trendovkou, tak by se z toho mohlo stát něco komplexnějšího, ale vemte si tu reakci. Jo. Tady prostě dostali jsme se k nějaké předchozí subvlně 4 a okamžitě jakoby bullish reakce. A tady ta hammer svíce za podpory volume. Jo, potom dvě dojinky a najednou breakout. Takže vypadá to podle mě hodně solidně. Tady ten graf je hodně bullish a pokud právě to zlato je bullish, pokud mineři jsou bullish, tak tím pádem by měly být fakt ty akcie i indexy bearish. Ono to docela pěkně vidět i na ten Years US Notes, kde vlastně máme taky impulzní odraz. A jsou to já sleduju hlavně tady ty, jsem se napít, vydržte. Já sleduju tady ty, řekněme, základní grafy, jako jsou dluhopisy, zlato, akcie, indexy, protože krásně ukazují celkový ten sentiment toho trhu. Měnové páry toho moc neukážou, tam jsou takové trendy, netrendy, to všechno sideways většinou. Hodně komplexní formace, ale tady ty věci jakoby nám ukazují takový nějaký pohled na ten celý globální trh. Stojí za to je sledovat. A třeba když vidím jakoby setup na tom ten Years US Notes, tak je to v úplně stejné fázi jako zlato. Jo, že buď to vlastně to bude triangulová formace, potom nové high, no a nebo už je to jakoby první vlna, nějaké vlny 5 s tím, že ten count je samozřejmě potom, a teďka neberte tu jedničku, dvojku, jo, jde mi teďka o tu trojku, čtyřku, pětku, buď je to třeba takto, s tím, že vlastně teďka už máme jedničku hotovou, tady byla dvojka, trojka, čtyřka, pětka. A tady vlastně máme teďka jakoby subvlnu 1, nějaké vlny 3. Jo, těch countů je tady strašně moc, ale líbí se mi jedna věc, že všechny ty county ukazují up u těch dluhopisů. Znamená něco takového. Tak to, a potom byla vlastně čtyřka a pětka, takže nějak takto ten count od oka. Jo, ať je to bullish triangle, nebo ať je to už první vlna, třeba vlny 3, tak pořád prostě to vypadá, že ten trh by měl jít fakt s těma dluhopisama up a to zase nahrává spíš tomu zlatu vzácným kovům a je proti akciím a indexům. Takže pomalinku se to otáčí, mohlo by to být hodně zajímavý. Zatím samozřejmě málo info. Podíváme se ještě na dolar index, který je taky hodně zajímavý. A on se dostal do nějaké té ideální support zóny, takovým tím klasickým, tohle klasický forexový pohyb v channelu. Tady není moc co rozebírat, prostě krásně řízený downtrend, ale když se podíváme na nějaké kratší timeframe, já tam mám třeba 2 hodinovky, tak si všimněte, jak ten downtrend pomalinku zpomaluje. Jo? Jaký měl momentum tady? A jaký má momentum najednou tady? Spoustu overlappingu, jo, dlouhý knoty ze spodu na 2 hodinovém grafu. Takže vidím, že jakoby to DXY pomalinku jakoby brzdí po prdeli a dostalo se do nějaké té ideální support zóny. Klidně můžeme se dostat lehce pod, ale líbí se mi, že prostě se dostal do support zóny a pomalinku je vidět, že jakoby ten downtrend ztrácí na síle a myslím si, že nás tady čeká nejspíš buď to smradně, ale spíš právě třeba u toho dolar indexu se mi líbí potenciální leg down ještě jeden, jako součást nějakého, já nevím, nějaké falling wedge formace, něco takového. S tím, že jakoby tohle z toho už bude taky finální leg down, takže pokud bude mít dolar fakt jakoby finální leg down na nějaké tady nové low pod ten ideální support ještě, tak potom i třeba to S&P může jít na nové high, ale už to bude jakoby finále, protože vidím, že ten dolar index se dostal na support, vidím, že ta reakce tam prostě je, že tam je to dobržďování, zpomalování. A u toho dolar indexu si dokáže představit ještě jeden leg down, který může přijít, nemusí. Může přijít, protože stále jsme pod hlavní trendovkou.
jo, pořád se jakoby vracíme zpátky do toho hlavního channelu, takže může přijít a je to úplně ve stejné situaci jako to S&P. Takže zatím není dostatek důkazů k tomu říct, že jsme na topu těch akcí, a zároveň už je vidět, že pomalinku si myslím, že ten kapitál se bude fakt otáčet, že teďka ten trh, vemte si, co, o čem se teďka píše, krypto neexistuje, teď se píše o akcích, o Hertzu a o American Airlines a všechno to dělá stovky, 200-300% prostě. A jsou firmy, které vyhlásily bankrot, a prostě vidět, že pokud fakt jakoby třeba trackujete pár těch základních informací na tom Twitteru, tak vidím, že prostě na krypto, na BTC jsou všichni bullish, na akcie jsou všichni bullish, Robinhood zažívá, aplikace vlastně na trading, Robinhood zažívá úplně neuvěřitelný příval lidí, kteří chtějí nakupovat akcie z bankrotovaných firm. Takže pokud se má ten trh otočit, tak fakt jakoby teď to klima kolem je úplně na to optimální. A myslím si, že fakt jakoby se toho dočkáme buď to koncem týdne, nebo třeba v tom příštím týdnu, ale že pomalinku jakoby se to momentum otáčí. Takže tak to, je to spíš takový zamyšlení, ono, víceméně tady v těch fázích, kdy fakt dokončujeme ty trendy, tak člověk musí počkat prostě nějakou reakci. Pro mě ta reakce bude ten denní graf, protože ty hodinky, čtyřhodinovky, tam toho moc nedostaneme. A tam třeba to potvrzení u toho dolar indexu, že fakt ten dolar index našel nejspíš dno, bude samozřejmě, pokud ten denní graf. Tak ten denní graf je dobrý mít na to candles. A se dostane nad 97, potom je jasné, že jsme z největší pravděpodobnosti na dně a čeká vlastně posílení dolaru. Takže takto a teď na to krypto, ještě na ty intradenní grafy. Mějte se hezky a patrujte se. Ahojte.